Zdravím vás, přátelé, já jsem Rostia, my jsme Třinecká tyčka a rozhodli jsme se, že vám budeme natáčet různá videa tady z prostředí golfu. Dnes se nacházíme v golfovém areálu Ropice a poprvé v životě půjdeme na akademii, což začíná tady, je to 6jámkové veřejné hřiště a tam v podstatě je to ideální na začátek golfu. Proč tyhle videa točíme, tak je z 3 zásadních důvodů. Za prvé, chceme vám ukázat, že golf je opravdu zábava, a kdo tvrdí, že není, tak je to většinou ten, který vlastně s golfem ani nepřišel ještě do nějakého kontaktu. Za druhé, golf nemusí být vždycky tak drahý, o tom vás přesvědčíme třeba někdy v dalších videích. A třetí věc, že golf může hrát opravdu každý. My vám to dnes ukážeme, nečekejte od nás žádné zázraky, protože jsme opravdu nováčci. Máme za sebou vlastně 2 lekce s trenérem, ale přesto si troufneme a půjdeme za chvíličku tady na to hřiště. Dejte si, já vám ukážu, jak se hraje golf 3, jo? Krásná rada. Jsem mířil na tuhle jamku, ale jsem rád, že to není v písku. To stříhneš. To byla další cvičná. Ano, přesně, to byla cvičná. A teď jdeme na ostro. Zajímavý styl. Kapko přejebalo, že? Lehce přestřelená, což nevždy musí být na škodu. No ještě, že nestřelím víc tak 20 metrů. Každý jede očividně svoji taktiku.
Už vím, na co jsou ty rukavice. Já si nechci zajebat, já jí mám bílou. Tak druhou rukou, ne? Jdeme ryba. Máme tady menší komplikaci. Vezmeme si elektronickou tušku, která je... Právě jsme se tam od pánu dozvěděli, že hrajeme špatně. že jsme měli hrát na jiný green a hráli jsme na třetí green místo druhého. Předvedu jedničku jsme, tam se nebudeme vracet, taky si nejsem úplně jistý, jestli jsme to dobře zahrali. A z dvojky jsme měli jet tady. Jenomže my jsme jeli tady a nám to přišlo nějaký divné, že to je skřívo, ale tak jsme amatéři, že se v tom nevyznáme, no. Takže teďkom se přemístíme tady a pojedeme asi tady. Chtěli jsme si to udělat složitější právě přesně tak, protinajícím bunkrem. Přesně tak, proto jsme to tak blbě zahráli. My nejsme tak blbí, my jsme to jen špatně hráli, takže to je v pohodě. Moc. Jak můžeme tu akademku zahrát? Za horizont někam. Polohu míče tak, jak leží. Není dovoleno odsunout, ohnout či odlamovat něco rostoucího nebo pevného průdera. Já myslím, že stojí za mnou. No. Jsi mi úplně zkazil švih. Já hraju na 6 už, no? Počkej, ještě jeden. Tak se ukáž. To daleko horší. Připadám si jak Rory McIlroy teďko na posledním turnaji. Tak.
No. Pár. Mám tomu řekl, no. Tak máme za sebou první hru. Jaký jsi měl skóre? 32. Na zelenou kartu je třeba 30, takže skoro. Ale byla to zábava, to bylo hlavní. Byla to zábava, úplně nám to sice nešlo tak, jak by možná mělo, ale to nevadí. Chce to čas. Více odpalených míčků a pak už to půjde samo. Tak co nám k té dnešní hře povíš ty? Já jsem za sebe spokojený. Kolik jsi zahrál? Protože jsem zahrál 25. Takže To znamená, že si myslím, že na zelenou kartu potřebuji 30. Ale horší to bude určitě zopakovat. Ale bavilo mě to. to je hlavní. Myslím, že to půjde. Uvidíme sami, jak se budeme posouvat postupně, jak budeme trénovat dál a dál. Třetí kolega nám už drhnul, protože spěchal, nakonec ztratil míček a další už dohly nepustil. Takže se uvidíme zase příště. Čau.